Nový územní plán pro Prahu, metropolitní plán, se skládá z textové a grafické části. Textová část obsahuje v úvodu takzvanou koncepci, která má za úkol popsat, proč a jak jsou všechny ostatní vrstvy vymezeny. Popis všech závazných regulativů, včetně podrobného popisu systémů dopravní a technické infrastruktury. Co a kde přesně metropolitní plán navrhuje, je vidět v grafické části, která má 4 závazné výkresy. Výkres Z01 zobrazuje základní členění území, prvky požadované stavebním zákonem. Hlavní výkres struktury Z02 vymezuje veškeré plochy pro regulaci zástavby i využití nestavebních a nezastavitelných ploch. Hlavní výkres infrastruktury Z03 doplňuje hlavní výkres struktury o vymezení stávajících systémů dopravní a technické infrastruktury. A nakonec výkres Z04 přehledně zobrazuje veřejně prospěšné stavby a veřejně prospěšná opatření, která vychází z předchozích výkresů. Grafická část metropolitního plánu je zpracována v měřítku 1:10 000, popisujícím zástavbu jako celek. To znamená, že se nemůže věnovat jednotlivým objektům ani detailům domů, ale definuje souhrnná pravidla. Hlavní výkres vypadá vzhledově jako běžná orientační mapa města. Šedě jsou zobrazeny ulice a náměstí, tedy uliční prostranství, která vymezují stavební a nestavební bloky. Z těch se skládají parky a jsou zobrazeny zeleně. Stavební bloky zůstávají bílé. Tam, kde je bílá barva, se zpravidla může stavět, a kde je barva jiná, se až na výjimky stavět nesmí. Parky, ulice a náměstí jsou rozlišeny podle hierarchického významu. Najděte si svůj dům, kde bydlíte, nebo čtvrť, kterou znáte, a můžete začít zkoumat, co se v okolí může a nemůže dít v souladu s metropolitním plánem. Regulativy, neboli jak a co se smí stavět, zobrazuje metropolitní plán v grafické části ve vrstvách, což umožňuje digitální zpracování metropolitního plánu. Vrstvy jsou zobrazeny přes sebe a je možné je posuzovat souhrnně. Nejdůležitější vrstvou, která vychází ze základní koncepce, je hranice města. Úkolem metropolitního plánu je určit, kde přesně město začíná a kde končí, a stanovit hranici města pro následující desetiletí. Hranice zastavitelného území je vymezena silnou černou čarou, která odděluje město od otevřené krajiny. Uvnitř této hranice se metropolitní plán snaží stabilizovat charakter stávající zástavby a vymezuje nové plochy a pravidla na základě pražských stavebních předpisů. Vně této hranice definuje pravidla pro nezastavitelné území otevřené krajiny, aby byla posilována její ekologická stabilita směrem k větší udržitelnosti. Další vrstvou jsou lokality, základní jednotky plánu. Lokalita je sousedství, jedno území se shodným charakterem, pro které jsou individuálně stanoveny regulativy. Každá lokalita má svůj název, číslo, kód a popis cílového charakteru. Na webových stránkách metropolitního plánu je možné si stáhnout krycí list pro každou lokalitu, což je dokument na formátu A4, který souhrnně popisuje, co se v lokalitě všechno smí a nesmí. Všechny lokality mají ve svém kódu označeny 4 základní vlastnosti. Například lokalita Hans Paulka. První vlastností je zastavitelnost. Z označuje, že Hans Paulka je na úrovni lokalit zastavitelná, tedy leží uvnitř hranice města a je určená převážně pro zástavbu. 06 je typ struktury. V tomto případě struktura zahradního města. Prostředí utvářené rodinnými domy v zahradách i nová zástavba musí respektovat tento charakter. O označuje obytné využití. Jedná se o smíšené obytné prostředí. S znamená, že se jedná o stabilizovanou lokalitu. Všechny plochy ve výkrese, které nemají překryvnou šrafu, jsou stabilizované a utvářejí stabilizované území. V těchto plochách je nutné respektovat již existující zástavbu a využití. Plochy, které jsou šrafované výraznou vodorovnou nebo s vyslou šrafou, jsou území, která se mají změnit a jejich současný charakter není nutné zcela respektovat. To jsou rozvojové plochy, nové zastavitelné plochy, kde se město rozšiřuje, nebo transformační plochy, plochy přestavby, například brownfieldy. Šrafy mají různé barvy podle využití, podobně jako lokality. Modrá je produkční využití, například výroba nebo skladování. Červená je obytné využití, smíšené obytné město.
Žlutá je rekreační využití, například plochy pro sportoviště nebo parky. Další důležitou vrstvou je výšková regulace. Metropolitní plán reguluje výšky pro všechny stavební bloky ve městě. Výšková regulace je stanovená pomocí čtvercových ploch 100x100 metrů. Číslo v každém čtverci je označení rozmezí podlažnosti, které je přesně popsané v textové části, včetně všech pravidel, výjimek a doplnění, aby byl výklad pro konkrétní záměr nebo pozemek jednoznačný. Pokud je v ploše výškové regulace číslo 6, není to tak, že se tam automaticky smí postavit 6 podlaží, ale 4 až 6 s přihlédnutím k okolí. Pokud je číslo černé, jedná se o stabilizovanou výšku, pokud je číslo modré, jde o nově navrženou výšku. Ojediněle najdete v plánu také hladinu věží, která umožní doplnit zástavbu vyššími věžemi. Důležitou vrstvou plánu je také infrastruktura, která zajišťuje obsluhu města. Patří do ní krajinná infrastruktura, dopravní infrastruktura, technická infrastruktura a veřejná vybavenost. Infrastruktuře se věnuje primárně hlavní výkres infrastruktury Z03, ale propisuje se i do hlavního výkresu struktury Z02 ve formě šedé jemné šrafy. Tyto plochy a koridory jsou územím rezervovaným pro umístění stavby vyznačené mapovou značkou. Součástí infrastruktury je i veřejná vybavenost. Metropolitní plán vymezuje stávající i navrženou občanskou a rekreační vybavenost a na sídlištích i komerční vybavenost, například sídlištní obchodní centra. Ve výkresech je stávající veřejná vybavenost zobrazena jako oranžové nebo žluté puntíky, které mohou mít přímo vymezenou i vlastní plochu. Dále je plošně vymezena s případnými dalšími požadavky na transformačních a rozvojových plochách. Nicméně platí, že ve smíšeném městském prostředí je možné umisťovat nové školy, hřiště a podobně v podstatě kdekoliv bez omezení.